3, 2, 1, teď. Aha. Hej, já na to nemám asi neprůstřelný. Mám takový pocit. Hej, ale tak to není fér, to bylo. Tak to bylo hodně rychle. Ok, kámo, beru zpět, ta korveta je úplně na píču. Je dobrá. Trochu víc klouženo. Ty nesmíš být autista, že jo, ale to je už tvůj problém, ale... A někdo se mi dobrý, držím. To moje auto je strašně pomalý. Kuba nemůže nic už. Na tom to Kuba už zemřel, nebo co? Ne, ale má propíčený pneumatiky. Ne, To dojedeš, Kubo, to dojedeš. Ty ho musíš zastřelit, ne jakože když tam dojede s tím, že jo. Já však to doženu, možná. Tyhle, ta korveta vypadala, že je rychlejší, to Lambo kámo, když mě jsem proti ní ujíždí. měl. Jo, Ale, kam, já, to ale, má velký... ale tu žlutou chcanku to dojedeš, vole, já jsem ho dohnal na to. Já to nevím, No, proč má takový pocit, že Mira má větší texty? Kámo, já jsem idiot. Kámo, prostě NPCčka Kámo, vymraný, kam až jede do piči s tím Lambem, kámo, on mě ujel jak debil. já se musím vypnout ty majáky, kámo, mě prostě, kámo, ty NPCčka uhýbají, ale do cesty. Nech si je tam. Ne, oni uhýbají, kámo, i když mám jenom zaplý světla, prostě. Já se musím Počkej, vypnout tak už tohle. vím, proč nám dávali ten, vole, jak Wallbang. nás blokovali, vole. Dostal jsem backshot od auta. To filuješ. Kámo, no to Jak- nemá zase tak velký top speed, to má... Jak filuješ, že šikanuješ jenom Kubu. Jako pohoda, už ho celkem doháním. Miro, No, tam dostal se ještě ke mně nepřiblížil. držu. Však ho naposled zmrde. Kámo, jenom v tom městě, a jo, máš větší top speed, protože už vidím na mapě, že okolo tebe modrý. Já tě vidím Takže na se mapě ke celou mně dobu. přiblížíš, ne? No, já ne, já až teď. Ale kámo, přiblížíš já se. si ještě zajdu na takost, co vy na to? Aha, já jsem chtěl, já ten zadek mám zavřený, takže mě můžeš sejmout jenom ze předu nebo z boku. Miro, bude ti vadit, když zajdu ještě na takost? Ne, kámo, pohoda, můžeš chillovat. Máš ještě času plnou prdel. Máš ještě někoho na streamu? A nespíš ne. Jsi streamoval? Celou dobu. Už 2 hodiny 11 minut. Jebe ti? Čekaj, tady úplně negr. To je úplně jedno To tam. nevadí, já jsem tu zpíval. Já jsem tu minule zpíval, nej, No, tam nikdo není. Tady padlo. Oni ti nemůžou dát ban za to, že to říká, ale musel bys ho mutnout. Jim řeknu a ukážu, že mám N-word pass, co děláš? Yes, já jsem to dostal od svého z části černého spolužáka. Já od svého černýho kamaráda. Kámo, já vím, že jsem jednou Miro, u Krose, to kámo, žádná jsem ho nebude. úplně nejvíc begoval, aby mi dal N-word pass. Kámo, já vím, že Krot byl nasranej, když jsem to neměl dovolený, že jsem řval negr a takhle, že vždycky po mě Aha, vystoupil. tak nemám neprůstřelný. My už jsme tady, jakoby kluci, kde Dáš si jste? anus. Jako mám pořád větší rozjezd, rychlejší odspěch než ty, vole. A to třeba tak 3krát. Jenže ty jsi mě pitnul jedno kolo. Kámo, Ok, tak tak to kurva, ta změním, není tak tak to rychlá, jak dostanu jsem si do myslel. Kámo, já tam dojedu, už mě nesejmeš. Ne. Žádné držím hubu občas. Kámo. Ne, můj gumi. Tak jeď sem, ne, ty kriple, kam jedeš, píčo? Borec se nějak dostal na pole. Tam jede ten down. Píči, prostě. Mrdám mu. Kam borec jede, kam on nemá pneumatiky a bere to offroad. Aha. On by Tak pouš. to je celkem slabý. On by pouš. Tak to ne. Kámo, těsně před chvílem. No, zase špatný auto, no, celkem. Kámo, co má ta ženská za problém? Já bych musí dobít ženská prostě. Kámo, co Borka? Borka prostě se drhla. Jeden bez ní, ne? Dělejte. Jsem zpátky. No, píčo. Tak nic. Dělej. Tak. Hej, jste tady všichni?
No, 3, 2, 1, teď. Jsem rád, že jsem poslední, protože vole, bude zábava, dobrý. Přesně tak. Kdyby normálně všichni ujíždíte, ty debile. Já už vím, kam jak se cítí prostě NPC, kam policajti. Já že řekneš, že jak se cítím já, vole. Ne, ty jsi pořád přede mnou. Jo, protože pičo. Ale ty máš lepší top speed. No, nevypadá to zatím. Jo, mám Kamek. to lepší top speed. Kámo, jak to, že jsi mě pořád, jak to, že jsi mě doháněl, kámo, s tím autem předtím. Jsem prostě lepší. mám pocit, že jsem vyhodil do čkysa. Lehkej pocit, no. Mám No. pocit, že jsem umřel. Lehkej pit, trošku. Máš pocit jenom, nebo? Do prdele! To se fakt povede jenom mě tohle. No, tak Kluci, tohle- Aha, mě to Tohle kyklo. asi nevyšlo, Jako tohle tohle, asi nevyšlo. Ne, vás to kyklo, já jsem Tam- tu z dočky sám. Ne, ty jsi to leftnul. Já tady vidím dočky se. Aha, tak už jsem tu sám, takže mě to kyklo. No to jak mám borček Vyvinul jít? se. Kluci, nechceme to dát znova, když ho to odpojilo. Ne, Jo, jo. já jsem zase trefil NPCčko, to není možné. Halo, negři. Ne, držu. Prostě dejte carport Hej, dočkej, rovně. Dočkej, jak jsem tě vyhodil. Ne, ty jsi mě nevyhodil, mě vyhodil kámen. Davide, Co to kurva? A já jsem to do se toho do píči přispěl. stalo. Já nevím, mě to vyhodilo z toho auta. Mě to vyhodilo z tvýho auta. Aha, počkej, tak vehicle performance, Dočkej, chceš vyzvednout? friends, crew, everyone done. Cože? Chceš vyzvednout? No, chtěl bych, no. Ok, jedu pro tebe. Musíš to tam polvilit, vole, ty hajzle. Máš tam, mám tam napsáno, mám tam everyone. Hej, reálně to moje auto funguje, vole, jak rampa. Kam mě auto prostě zastavilo, ničilo nic. Tady, počká. Hej, tady by to možná šlo. Tak to pojď zkusit. Jakub, ne, nedělej. Ty zmrdne. Jsi fakt chudák. Já jsem si kámo lekl, že to odpálí a vymrdal jsem si ku němu. To debil. Označíš mi to, kde jsou? Nebo to letiště? Tak. Yes. Máš to označení. Mrdá ti? Hej, toho jsme si nedomluvili, před mnou vybouchlo auto jen tak. To asi nebylo moc letit. Hej, máš problém, máš problém, máš problém. Urče. Nebo víš to, dočkej, já tě to nechám zkusit vyřídit. Budu hodnej. Jeď. Kámo. Miluju NPCčka, to není možný prostě. Můžu s tím taky vyletět? Ne? Tak to je crazy. Ani to není jednou možný. nenabourám, ti říkám. Ne, já jsem neboural skoro po každý, to je úplně Já viděl tu C4 na, Ne. nebo tu ty mají. Říkám, proč tu jsou C4 na zemi? No, na proč zemi. asi? Ej jo, what the fuck? Co já pak Prostě- nevšimnul? Proč si pro mě, Bull se pro mě vrátil prostě. Dobrý, ještě jsem nenaboural, na to řídím vole šuliny. Kámo, to je fakt židada z tohle. To není crazy. Kámo, mě jsem se zasekl Kámo, mezi teďka- dvouma NPC automa. Teďka normálně, Včko mi drží můj penis. To máš čtyřku jako svině. Já nic nevidím. Děláš. Miro, taky ovládáš čurákem klávesnice. No, přesně tak. Kámo, já jsem úplně NPC Ale driver. neumí jít, kámo. Já jsem úplně, kámo, já jsem nebouram úplně do všeho. Já chci zpátky svoje Lambo. Ne, to jsou najebané C4, ale mně to úplně jasné. Kubo, takhle se do piči. Tak jsem to neměl říkat. Měl jsem držet hubu, tak křikl jsem to. Ok, ošej, já se změním teda auto pro vás. A jestli s tím vyhraju, tak jsem GOAT. No, seš kozla, no. Všichni budeme Ale šikanovat kámo, ty Kuby. chvíli Budeme chvíli. šikanovat Kuby. Co Ty děláš? nevíš, co jsem zavolal. Budu tě srážet. A co když já tebe? Pičo, on si vezme tank, ne, ten debil.
Já jsem se neproletěl, kámo, co děláš, to zmalek. Kam proč to jede policie jen tak? Nevím, kámo. Miron, nemáš hvězdičky. Ne, jo mám. No tak my jsme potkali na dálnici policie, která jede pro tebe. Policie. Punděhni Policie, je, stůjte. policie. Jménem zákona zastavte. Tam jsme u vás, to bylo naše. Jménem zákona vás vyzývám k zastavení, zastavte vy kurvo. Jménem sexu proletěl jsem Vole. to hezky. Ty vole! Jménem Dívej, bez gangbangu nabourání, všech bez ras. nabourání. Vidíš? Bez nabourání, tomu se říká skill. Naboural jsi. Nenaboural. Já Dočeho chápu, že ty teď po mně ještě vole? půjdou pohlové, to je úplně v píči. Ten sloup jsem Já netrefil. jsem viděl jak borec, ty, a on se tady Tak to začal viděl. točit, jak debil. Hej, kámo, já jsem zatím nenarazil nějak silně ani jednou, kámo. Jo, já narazím do každého Teďko třetího to auta. docela driftuje, když se urve silnice. Hele, další policajt tě promíru. Tam Ne, kudy ne, ne, Narazil jedou? jsem těžce Kudy proti jedou? Ne, nemá, doleva, Depo. doleva. Tak ne, no. Počkej, ty jsi nám Jo. zrušil waypoint, nebo co? Já mu to začíná Ne, srát už ty pohlové vymrdlení. Rovně, oni jsou... Kámo, nemáš jedna airport do hajzlu náhodou. Mám. Si to trochu prodlužuješ, ne? Dočkej. Čok, Tak to kam bylo- jedete, Downy, kam jedete? Na airport. Tady co? A jo, jako to. Oni jedou na airport, ty máš označený LSCčko. No ano, A jo, LSTčku oni- airportu. Ale ty No, mě máš dobré, zastřelit, jedeš vole, správně, jestli tam jedeš. dojedeš rychle. I to neznamená, že mě ale za to, že vyhraješ. Debile. Jdu si zavolat to auto. Mezitím. Mirku, Co? to neznamená, že když tam přijedeš první, že vyhraješ, musíš mě zastřelit. No já vím, všechno to se taky pokouším. Popouští se úplný hovna. No, Kámo, možná kdybych jako dojel, tak by to možná bylo lepší. Hej hoši, dejte mě chvíli, já jsem hned zpátky. No, nutně zmrtě. Já si jen... Hej, co když jsme startli z mola? Prosím vás. Tak v Bych pohodě dal asi. prostě race. Já bych dal race. Kam proč narazíš do mě? Kam on to už dojel, ne? No. Hej hoši, můžete jít prosím za mnou? Ne, Nebo jeďte prosím vás na molo. schoval jsem důkazy.